Tenhle zavírák Mulela má přesně ty barvy a materiály, které mě k Mulele zpátky přivábily modelem Kodiak. Úžasná kombinace oceli, bolstru a černými karty. Všechno leštěný, já to leštěný mám rád. Trošku starosvětský zavírák, ale to není míněno nijak ve zlým, spíš naopak. Pěkně mě padne do ruky, opravdu příjemný nůž. Krásná klasika.